Hej, Hitler. Ticho. Přemku, jdeš se na to, na klině. Haló? Nahoru to rejde. Haló? Harry a jeho přátelé sedí u televize a sledují výměn manžel. V tom jim někdo volá a Harry to zvedne. Haló? Harry, mám pro tebe prácičku. Co zás? Generál nahrává fotky na Facebook s ukradným diamantem. Musíte ho získat zpět a dobrý. Myslíš, že to zvládnete? OK, čus, to zvládne. Nazdar. A za honíčkou k diamantu zdar. A to skapru vám nezajdete, nemůže zajít sám, já si chci do něma na ten díl. To je pravda, já taky, ten balíč. Ron Hermiona. Ron a Hermiona otráveně vstali a šli se zapalit kávovní, žehličku a patentu. Konec prvního díčku. Šli ke svému osobnímu mistrovství a Ron po cestě k letadlu vytáhl banán. Spokojeně přežvikoval. Oblekli se pláště, nastoupili do tryskáče. Hele, slepí se, chytí Rone. To mě uráží. Ne, ty ta druhá. Ron chytil slepice. Vytrhal jí peří. A hodil jí do kotlíku. Snědlí. A jdou spát. Konec druhého dějství. Dějství třetí. Je ráno a nečekaně jako první se zbudil Ron. To jdou do diamantového dolu, kde hlídá anakonda fotku. Harry, Ron a Hermiona přemohli anakondu a setkali se se samotným Rejnušem. To je Len. Já sejmu. Ne, já ti ho nedám. My tě sejmeme. To já vám ho teda dám. Já jsem musel. Sakra. Harry, Ron a Hermiona zjistili, že to byla jen těsná noční můra. Konec. Dobrý! Hána, děkuji! Pěkně! Co je to zima? Co je to zima?
funkcionální.